Takže jsem v Kodani a už tady jsem skoro týden. A počasí se opravdu začíná měnit, nechci říct k horšímu, ale je obtížnější v něm cestovat. Fouká vítr, je hrozná zima a tak dále, jak už jsem se zmínil předtím. Koupil jsem si novou bundu a novou čepici. Naštěstí mě nestály moc. A k projektu United Walk chci dodat, že se mi podařilo zjistit, jak to funguje s nezávislým filmem tady v Dánsku. A funguje to s ním velmi dobře. Našel jsem článek, který je v dánštině, ale pokusím se ho co nejrychleji přeložit. A dám na něj odkaz v popisu tohoto videa, pokud se někomu chce použít Google Translate, ale doporučuji to dělat jenom do angličtiny, protože do češtiny ten překlad je, nedá se to číst. Takže se pokusím to napsat do češtiny sám, přeložit to přímo z dánštiny. A zjistil jsem, že v Dánsku je velmi silná filmová produkce. Dobří se to filmy, ať už komerční nebo nekomerční. Lidé tu hodně také fandí nezávislým dokumentům, jsou tu různé festivaly. A určitě se tady nějaká komunita dá najít, s tím jsem se tak různě poptával. A pokusím se to ještě dneska všechno trochu dořešit, zjistit nějaké detaily, o kterých bych se mohl podělit. A pokusit se najít nějaké kontakty. Brzy se vydám dál na cestu, bohužel vynechám Malmö, protože se jednak nedá pěšky dostat přes Øresundský most a taky je to mnohem rychlejší a jednodušší, když se odsud vydám přímo na sever do města Helsingør a tam vlastně přejedu lodí přímo do Švédska, do města Helsingborg. Takže tím bych si ušetřil hodně času, protože bych se v Malmö stejně nezastavoval, netrávil bych tam ani den. A mířím přímo do Gothenburgu, kde už na mě čekají lidé. V Helsingborgu bohužel nikoho neznám. A zjistil jsem také dobrou zprávu, že se tam dá klasicky přespat ve stanu na jakémkoliv veřejném místě, pokud to nikoho nějak neotravuje, takže ze zákona to nebude problém. Ale stejně se radši pokusím vždycky najít nějaké místo, kde mě nikdo nebude zbytečně vyrušovat. Ale je fajn, že už se nemusím obávat toho, že by mě někdo někde našel. Jinak prošel jsem si celou Kodaň, to tady moc pěkný. Bohužel je tady spousta rozestavěných míst, takže si ty památky nedají moc dobře užít. Dávám jenom pár fotek na Twitter toho, co se mi podařilo najít zajímavého. Město vypadá spíš historicky, moc moderního toho tady není. A jo, byl jsem se projít po pláži, je tu přímo odsud vidět do Švédska. Takže to je celkem zajímavé, že Švédové a Dánové na sebe vidí přes tu úžinu. A to je asi tak všechno. V Dánsku se mi celku líbilo. Ale jejich jazyk bohužel ne, když mu rozumím a dokážu ho v pohodě číst a překládat, tak myslím, že bych nedokázal mluvit dánsky, protože jsem prostě, mi to nesedne. Prostě radši bych mluvil anglicky nebo švédsky, dává mi to větší smysl. Ale naštěstí třeba tady v Kodani, která je tak blízko Švédsku, tak tady lidi švédsky rozumí, takže bych se určitě domluvil bez nějakých problémů. Je to, jak jsem se dozvěděl, tak to tady prostě funguje, že Švédové sem jezdí pracovat a někteří Dánové zase pracují v Malmö nebo někde ve Švédsku a mluví přitom tady. Takže je tady ta kultura dost velmi těsně provázaná. Ale bohužel ty jazyky nezní vůbec podobně. Co se týče způsobu mluvení, ale jinak samozřejmě slova, pokud porovnáte texty mezi sebou, tak jsou velmi podobná a v některých případech dokonce stejná. Ale nejsem si jistý, jestli bych to dokázal přirovnat k rozdílu mezi češtinou a slovenštinou. Ale asi ano. Ale ne, pokud vlastně těmi jazyky mluvíte, tak moc podobně nezní. Ale v psané formě jsou se velmi podobné. Takže tolik tedy Dánsko.
a doufám, že příště už se budu moct ozvat ze Švédska, kde už nějaké kontakty mám, ale už zhruba vím, jak tam funguje. Vím, že tam je podpora pro nezávislý film, která je regionální, a že tam nezávislí filmaři jsou. Takže doufám, že už budu moct přinést něco zajímavějšího. Takže díky, že sledujete tyto videa a mějte se fajn. Ahoj.